A je tým, vole. Tady na tom mostě? Po druhý. Jo, po druhý ve dne. Jinak šest krát v noci. Za noční se jsou do jezera, dostal za 3 hodinky od mistra. To je vše, jo. Hele, zase skok do potoka, dostaneš zlatýho budíka, jo. Co? Jaký reklamata? To je reklamata, jak zlouval. Nesmíš to řešit, musíš skočit, ne? A ta vejška, já jsem to viděl včera z dola, ty vole, jsem hotový. Jsem to tady byl včera zrevidovat, vole. Máš motivaci, ne? Máš 2 hodiny, jo. Nemám, tohle není motivace. Čupky už mě dávno opustili, vole. Jako motivace, vole. No teď o to jde? Ale vzluvil nebo já, jestli už mě jde. Hele, všechny vás nenávidím! Čupky! Taky o to cuklo, ty vole. Já si lítám, vole. Dagmara sedí prostřed mezi těma třema, vole. Jaký odhodí, vole. Každé je trošku.